Ahoj, v dnešním videu se podíváme na batoh Skirmish od firmy Rodko. Batoh Skirmish je takovou variací na klasický třídenní útoční batoh od Eagle Industries. Objem pro jistotu firma Rodko neuvádí, podle velikosti to typujeme na nějakých 35 až 40 litrů. Hmotnost je 1100 gramů a vyroben je ze 600 denier polyesteru. Popis začneme jako vždy na zádech. Ramenní popruhy jsou, jak vidíte, zde v horní části spojené. Nejsou, kdo ví jak, polstrované, ovšem jsou dosti široké. Na spodní straně nenajdeme síťovinu, ale pouze jemnější syntetickou tkaninu. Popruhy jsou vybavené hrudním popruhem, který je odpružený a je i výškově nastavitelný. Bedrní popruh je poměrně široký, opět nepříliš silně polstrovaný a na vnitřní straně zase jemnější tkanina. Spínání klasicky fastexovou třeskou. Na zádech nenalezneme opět síťovinu, ale jsou po celé ploše polstrovaná zašitou pěnou. V horní části klasické přenášecí madlo. Po stranách máme vždy po dvojici kompresních popruhů, které se spínají fastexovými třeskami. A máme zde několik řad modulární vazby standardu PALS, či chcete-li MOLE, pro připojení dalších sumek. V přední části máme tři řady modulární vazby kombinované se suchým zipem pro umístění vašich nášivek. Já tady mám píšťalku od ITV Nexus, abych nějak využil tu modulární vazbu. Batoh má jednu hlavní komoru a dvě odsazené kapsy. Všechny jsou přístupné dvoucestními zipy. V nejpřednější kapsičce máme takovýto jednoduchý organizér. Je zde jednak plastová karabinka, na které mám uchyceny klíče. Dále tři přihrádky pro psací potřeby. Jedna síťovaná kapsička uzavěná zipem, kterou jsem nevyužil. Za ní se nachází přihrádka, kam můžete nacpat větší poznámkový blok. A nakonec jedna široká přihrádka, kam jsem umístil vařič na tuhýlích. Tolik přední kapsička. Jak ještě tady můžete vidět, že látka je na vnitřní straně opatřená zátěrem. Tak, druhou odsazenou kapsu je možné takto zcela vyklopit. Uvnitř na volno velká lékárnička a tuniketové škrtidlo. A v této síťované přihrádce dokument zhruba formátu A4. Zip hlavní komory je překryt touto légou. Po odhrnutí můžete vidět, že tento zip je možné, respektive jezdce zipu je možné secvaknout k sobě pomocí malého vysacího zámku, pakliže byste chtěli. Pro rozepnutí se hodí rozepnout kompresní popruhy. A pro představu o objemu hlavní komory zde mám několik věciček. Jednak německá nepromokavá převlečníková bunda, dvě klasické americké čutory, dále britský zmuchlaný thermal smog. A protože ta hlavní komora je opravdu veliká, tak zde mám i pořádně velkou plechovou muniční bednu. Uvnitř této komory se nenachází žádné členění, žádné úchyty, prostě jeden velký prostor. Tak, teď
okamžitě vše zaplé a tady už vidíte, že dno je rovné a hladké bez jakýchkoliv úchytů. Tak, tolik tedy poměrně jednoduchý batoh Skirmish od firmy Rodko. Díky za pozornost a někdy příště. Ahoj.